Takže čau čau lidi, mé jméno je Dobrý a dneska vás tu vítám u hry Agartečka. Jo, tato hra, jestli ji 100% znáte, takže asi se můžeme pustit do hry rovnou. Dneska si zahrám. To je nějaký velký. A jinak se omlouvám, že tak dlouho nevyšlo video. Fakt se omlouvám. Ale bylo to... Oh shit. Nech mu žít. Ne, prosím, ne, dobrý. Tak, to... Mohli bychom jako rozstřílet. Ne, nějaký obr. Ne. To je první voják, je druhý a ten nějaký ten bez jména. Máme celkem velký skóre, protože jsme ani zatím nikoho nezožrali. Jo! Tak to se nám hodně vyplatilo. Nezaklo se spojíme. A jde jich po nás celkem hodně. Král ten okay. Sip on my coffee as I write another hit. At times I get cocky, so I keep a joint lit. That rhymes. T-shirt the same color as my skin. Ty krásu, on nás nenechá. Ne. Everything's perfect. Not feeling like oni do mě jdou tři. Yeah, I'm feeling cursed, but I swear I felt worse. Jsem ho chtěl rozstřílet. No nevadí, máme 200 skóre, což je... Tak teďkom 500 skóre, 527 skóre, to je nádhera. Tyjo, tak teďkom se nám začíná hodně dařit. Chci dneska dostat to, aby jsme byli první na serveru. A tamhle afku je. Tamhle afku je ten týpek, ho zožerem. No tak dožerem jeho. Wow, tady jsou nějaký obři. Jde asi po nás. Ne, my budeme v rohu. Do prdele. Ne. Ne. Jdeme ještě jednou. Tak to zkusím ještě jednou. No. To se nám celkem vymstilo. Neměli jsme po něm chodit, ale zase afkoval. Koukejte, jak ho vytrolím. Pojď. Rozpusa. Ne! Já jsem ho chtěl zožrat, ty malý. Dopr. Nemám rád toho Marisa, toho. Tady toho chci zožrat. Zožeru ho, prosím. No, někdo 100% mě vyžere. Tak nežere. Albina, dachpách. A to Dragon City. Jo, dobře on. To je týpek. Dá, je tam je nějaký obr, jsem viděl. Dobra. Malý chůj. Ej, dobře my máme skoro 300 skore. Vojáků. Nech mě. Kdyby jsem byl větší a zožral jsem ho. Ten je ne... Do prkínka, co jsem to udělal? My zkusíme s ním tým. Ne, on má zožere. Ten chuj.
Jo, pojď, jo. Pojď, prosím, pojď. Ne. B je usmej. To bysme asi jen tak nezahrali. Tak pojď, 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 jo, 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 ne, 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 tak utek, nevadí, to vůbec nevadí. Chtělo by to někoho zožrat, ale já jsem se chtěl co je ten? Co? Bez vámi. Máme 50 skóre. Teď dobře mi. My jsme fakt borec. Já jsem fakt borec, tyhle. To by ty jsi fakt inteligent. No, a on je teď kompa... Ach jo, dáme si poslední, pokud umře. No tak. Dáme si poslední hru. Já jsem věřil, že dneska budu první. NTX, ty si půjdu. Ne, kam? A ne, tady jde zase nějaký vobr. Ach jo. No tak, se, chtěl by to se napít. Ne, unde jsem. Já ho viděl. No. Tak máme 150 skóre skoro. Skoro. Uff, ještě dva a máme. Hej, díky, kámo! Doprd! Hej, tým, tým. Sorry, no. Chci do mě nalít. Ne, ne, ty chuj, jdi do prdele. Pomož mi, prosím, pomožte mi. Come back. Podívám se, jak dlouho točíme. Dáme poslední hru a pokud zemřem, tak jsem asi fakt noob, ty vole. Ty krávo, tady jsou obři. To je fakt škoda tohle stop. Tady to jsme mohli dát. Ale OK. Feedneme ho, třeba nás feedne. Tým, budeš tým? No tak nebude. Já, kdyby jsem byl věčok, nehorázně rozstřílen. Ty krávo! Oh shit. No. Tak. Jsem chtěl jít. Daj gryza. O, díky, kámo. on chtěl feednout toho velkýho a rozpůl se, kdy mě mohl zožrat. Ne, osu, ach. OK, dáme ještě jednu hru. Fakt už poslední a... To. Ale to nemůžu, to není pravda. Pomyslel, že budu první dneska. Ach jo, hello. Musíme jako rozstřílat, to bude trošku větší. Feed? Budeš tým? Ne, budeš tým, no, tak asi nebudeš, hajzle. Jak to, že jsem on? Tvůj pitou. No tak pojď, pojď, ne, pojď, pojď. Ty chuj, vy chujové, kolik po mně. Oh shit, oh shit, oh shit.
Tak to si mi nepovedlo, myslel jsem, že mám dost dostatek. No tak to nevadí. Už... Oh. Tady ten Srbián, nebo jak se jmenuje. Omg. Jo, by to být. Jo, pojď, redite, feedni mě ještě. Nebo já jsem ho zožral, nebo se on mě feednul. Já nevím. Jo. Ty vole, tady je obru. Comeback do XZ. Děkuji vám všem za přítomnost. NTX, ne, NTX, zkusím to jenom. Ne! Ne, on je po mně. No, ty mě nezažereš, víš o tom? Hej, počkej, jo, já ho rozstřílim. Čopr! Dobře ty! To je týpek! Ne! Já do něj vlítnu! Jak dlouho natáčíme? 11 minut. Tak tady to z tohoto dílu by bylo všechno. Pokud se ti video líbilo, dej tam like, odběr a pokud ještě odběr a nezapomeň sdílet. Já se s vámi loučím a čau.